Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa ze hry Pokémon Shield. Tempo, se kterým se budou vydávat videa, se možná malinko sníží, a to proto, že už se pomalinku dostáváme do konce, respektive do konce už. No, čeká nás, myslím, předposlední gym snad, takže by asi stálo za to trošku zpomalit, ať si ty Pokémony užijeme. Nicméně opravdu nevím, kolik nám toho zbývá vlastně ještě úplně do konce. Můžeme pokračovat dál. Co se týče mých Pokémonů, já jsem se rozhodl vzhledem k tomu, že už se teda, jak říkám, dostáváme do konce. Máme tady, no mám tady 3 temné Pokémony, ale možná Rexe budeme vyměňovat. Nicméně chtěl jsem si vzít teďka ty největší siláky, které mám, protože asi budu potřebovat minimálně na dokončení nějak toho, těch gymů nebo tak. Uvidíme, jestli bude prostor pro expeni, ale snad by být měl. A já jsem kvůli Rexe, někdo mi tam poradil, že on se evolvuje v noci, tak jsem si přenastavil switch, teďka si myslí, že nějaká půlnoc, ačkoliv je prakticky asi 1 hodina odpoledne. No a pokud se nepletu, tak... No, tak by gym měl být teďka temný. Budem bojovat? Jejk. Ne, nebudem? Aha, co? Jo, počkej, aha, je takhle, to už je jako ten gym. Haha, dobrá tady. Tak jo, tak uniform. No tohle je jakoby... Tak to je zajímavý gym tohle. Já jsem byl teďka trošku zmaten upřímně. Tak to bude prostě a jednoduše na výzvy. Tak teda hodně zajímavý gym. No jasně, že to není efektivní, protože tak jako proč jo, že? Když je temný a temný. A tak tam mě hodí takedown, ten by no, ten je docela v pohodě, on critical dokonce a on si dá recoil. Ten recoil docela ujde a já ho swiftnu. Máš jenom jeden... Jako jeden level, 42, tak to bych byl schopný teoreticky třeba feedem nebo někým jiným uklepat. Jenže... asi feeda, pošleme feeda. Ačkoliv mám v týmu 3 temné Pokémony, tak jak jsem říkal, jak se budeme možná měnit, a Samuel vlastně i zastupce ledových, a máme i vodního a ohnivého, takže by to neměl být, a samozřejmě feeda, že jo, a listového, takže by to nemusel být až takový problém. Zabudujeme si trošku, jak jako counter, ha. To se ti je povedlo, co? Dáme drum beating. Protože vy tady takhle trsáte hezky, tak si tady zabítujem. Cvak, lineu po něm, my můžeme pokrakovat. Teďka jsou ženskou, jo? Nebo ne? Najdu tady, neleskne se tady třeba něco, nebo nemůžu tady najít nějaké, já nevím. No, musím teda říct, že tenhle ten gym, jestli to tak můžu nazvat, se mi teda nelíbí. Mr. Mime, vážně, Orly. Počkej, on mi udělal jako zeď. Hej, tak počkej, ale. To jsou temní Pokémoni, takže já tady na ní nebudu asi plácat Erikem. Marty, vyzkoušíme tebe, jo? Au. Znovu au. Počkej, já jsem zapomněl. Jo, to byl tenhle lava plam. Foul play? Co to je? Tak to se mi teda nelíbilo. Fauloval mě.
bych tady měl mít nějaké speciální pouštní trova 60 a má ty potřebuje hodně, no, tak pozor. To ale jestli mě budeš faulovat znovu, tak to se mi teda líbit nebude. Night Slash, no, tak by nemuselo být taková krize. No, to je v pohodě. Hoříš, co? No. Si myslím. Tak to pro dobrou efektivitu dáme ještě jednou. Tak kolikrát mě udupeš? Třikrát? Hm? Slabé, slabé. Mean look? Co to je? Normál, jo, umí to Erik. To dávat nechci, ne, děkuji. Porazili jsme Grantku, Grantici. Teď by mohl ten pan Mim odejít, ne? Bary, proč řekl bary? What the hen? Proč řekl bary? Jo. Ideální stav. O, dobrý. Oni skáčou z okna? To jsou blázni, to bude jeden na dva zase. Mám takový dojem. Ne, tak bude jeden, jo, a pak bude ten druhý zase. Ježišmarja, to bude teďka spoustu soubojů, místo nějaké challenge, místo nějakého zábavného challenge, jako byl třeba ten pinball, ten mě bavil. Nebo jak jsem tam šel po tom ledu. To bylo zábavné. A tohle, trapné. Já bych si tady ještě využiju pípíčka, než tvé. No, dobrý, to by mohlo jít. A ty si myslíš, že se tě bojím, jo, když se na mě budeš tvářit škaredě. Počkat. Jo, ten uproar, to je dobrý styl, že? OK, Fido se budu muset vylečit a teďka ho aprorní, toho zabije. Doufám, že mám i revivy v případě nouze, ale myslím, že jo. Rex dostal level, ale neevolvnul se, takže z toho jsem fakt zmatený, jak lesím šla před Tokiem, protože Switch si myslí, že je noc. Takže nevím. Těžko říct, jak tohle funguje. Jestli to nefunguje, tak myslím, že tady já mám vlastně vodního, tak to je jedno, to by měl dva vodní. Počkat, špatně jsem tady, ne, takhle. Hyper Potion. Tady budeme potřebovat jenom ten obyčejný hyper. Teda hyper, sa super. No, to možná byl možná i normální, ale ten nemám, že? Asi. Revive tam nějaké vidím, takže paráda a můžeme pokrakovat. Zase mám. A jako, jak se přes něj zase mám dostat? Tak teďka fakt jako zase nevím, no. Jako se vrátím, oni vylezou z té díry? Jo, asi jo. Tak to byl nástupek Jesse a Jamese, tyjo. Revile, jej, ty máš Revile'a. Okej.
Tam zatím je to teda sníslo, no. Existuje něco, co by proti němu bylo efektivní? Třeba oheň? To asi ne, že? To je asi jedno. Temnota se bojí, pokud vím... Ne, duchu ne, proti duchům je silná. Temnota se bojí jednak Will, určitě Will. Pak si nejsem jistý, jestli Brouku, nebo Brouku se bojí psychičtí. Ale vím, že mají tři slabiny. Myslím tedy, že mají tři slabiny. A jenom dvě výhody. Temní. Temní mají výhodu proti duchům a proti... proti těm psychickým. Tak už můžeme utéct? Už může být teda jako gym, nebo jak jako? Jak to bude teďka? Jak jsou na tom ti moji pokaši? Kdo teďka? No nikdo, dobrý, Fido je v pohodě. Jo, tak tady bude gym už, jo? Ne, nebude? Vážně? Oni mě ještě tyho VXP, než... Než se tam dostanu. Ha! Tak to bude finále už, tam jsou už dva. A toho vlevo ani nepoznávám, to je nějaký nový model. Leopard. Co to bylo? Drypion? Nebo co jmenoval? Ach jo, mně dochází drum beating a ten budu potřebovat. Okej, Fido, ty musíš asi... Ty asi odejdeš, kámo. Tebe asi odvolám. Nahradím tě někým jiným, počkej. Jako ne, že bych to dělal rád, jo, ale... Hraju teďka za Fida? Jo. Za Fida, to znamená, vyměníme Pokémona a dáme tam, hele, já to vidím na Erika, to je prostě frajer. A ty fightneš, zase tak jako předtím, protože to aspoň něco udělalo. Teďka jsou to temný proti temným prostě. Fight temný. Haha. To je cool. Navíc tady Erik má Swift, což je neutrální útok na více cílu, tak je paráda jako. Ty si myslíš jako, že mě temným útokem, jako počkej, jako ty chceš temným útok, dobře, dobře. Dobrá. Zase, jako, vážně jo, dobrá. Jestli nemáte nic jiného, tak to jako chápu, to mi dává smysl, ale tak hod. Trošku se snažit, ne? Mít aspoň dvojtypové pokémony, když už jste teda gym lídři, ne gym lídři, ale gym trenéři. Co se týče těch typů vzadu toho týmu Yell, tak je mi sympatičnější víc ten level, ten není potetovaný a netrestá. Tak to bylo hodně efektivní, dobrá. Ale myslím si, že teďka už bych to mohl doklepat. No i když nevím, no. Když tam padne nějaký critical, nejlépe dva, tak bych mohl. Tak Leopard nám skapal. A teď ještě Swifta. Fido XP! Parada, výborně, kleplo to najednou. Najednou hezky.
Tak, já bych to tady měl oléčit trošku. Tam mi chybí fakt hodně, to je i poison. A tohle je proti poisonu, že? Já jsem si to teda pletl. Teďka hyper. Chcete-li? Já vím, že nechcete-li, no ale... To je asi fuk, tak počkat. Super potion. Eric. Tak. Teď jsem to použil víckrát? Ne, dobře. Dobře. Tady už to přece musí... Už jsme v cíli. Oh, zíl. Co tohle bude vážně stadion? Jejks. To je skoro až trapné. Počkej, jako... Ještě mluvit budem, nebo? Počkej, jako ty nejsi gym leader? Moment. To je hodně originální stadion, no. To uznávám. Ježišmarja. No tak oni jsou celou dobu rockeři. Jako ne, že by to nebylo poznat, ale... Spíš kvůli punkáči mi připadá. Co říkal o tom Dynamaxu, já jsem si to spletl, že ho nemůžeme použít nebo nic takového. It's time to rock, co to řekla, nic takového. Spears. Crafty. Ježimara, co je tohle za Pokémona? Máme ten Dynamax? Nemáme ho. Drum beating. Otevřeme si klasicky. Máte rádi ty drumy, že jo? On se jako nepohne, jo? Dobrá tedy. To je muzika pro tvé uši, co? Hezky na ten buben. Tak dobrá, to už teda bolelo, to uznávám. Ale ten drum beating nebyl až tak úžasný, jak jsem si myslel. A proor. A tě zničím hudbou. Send attack? Počkej, co? A co se tady snažíš, že tě levelit na skill, tyjo? Zase? Ty mi chceš snížit tu přesnost na takovou míru, že netrefím ani hudbu? Že se netrefím hudbou? No, už je to tady. Haha, už jsem se netrefil hudbou. Nejsem šťastný. A já to vidím na Hyper Potion. Zase ten payback, ten je silný, kurně. Počkej, proč jsem to udělal? Já tady mám uproar na tebe nachystaný. Zase ten payback, no tak mě zabije snad ještě a pak bych měl dostat na tebe. Možná ne. Ah, to je těsné. A Breakbreaker mi moc neudělal. Teď mi udělal, tak to bylo pěkné. Ale nevadí, máme revivy, takže koho pošleme teďka?
Marty, já ti věřím. To už prostě nějak doklepeš. Udělej jenom Firefang. Který to byl? Teďka nevím. Ten Malamar. Ty kráso. Hej, počkej, ten se mi líbí, to zní podobně jako borec, kterou bych měl mít v partě. Ani nevím, že je temný. Nebo je vodní? Ty kráso, hezky. Dobře. Další foul play. Druhá je s tebou. Oha, krásně. Tak to bych tě mohl porazit, když dám týka fight, ne? Dáme lava plum. Ne, on dá ještě jeden. Tak to mě nenapadlo, dobrá tedy. Moment. What the man? Se to právě tady podělo. Nevím, jak se to stalo. Nějak se to stalo. Prostě to rozchodil. Asi, že mě má rád. Kudy mě to rozchodil. Obstagun, to mi něco říká, Obstagun, jasně, to je vyšší evoluce Zigzaguna. Obstagun, tak toho, tak Rexíka ne, no, protože Rexík by to asi nedal. Eriku, počkej, Eriku ne, já nemám nic, co bych, doktore Drakeu, ty budeš takový terčík, jenom abych mohl vyléčit ještě Fida. A Erika se nechám nakonec, teď je to temný proti temnému. No, tak to je Rocker jako bláze. Proč má ty ruce takhle? Counter, tak to tím nic neuděláš, kámo. Počkej, proč jsem dal zase bag? Back z backu, bagu. Octazooka. Budeš šťastný, když ti dám ranou, která zní jako ty, ale na druhou stranu mám hydropumpu. Protect Idle Self, před čím? Před tímhle. Paráda. Ještě jednou. Ty brď, on ho plácnul. Dej tu hydropumpu. Takový kanon. Dobrý, mohlo to být silnější, ale. Tady neexistuje vůbec nic, co by mu ublížilo. Nic z toho. Tak dobrá, dáme prostě to nejsilnější. Pojď ještě jednou. Ten tě plácne. Mám úplně do smrti, sakroš. Nevadí, máme Fida a máme ještě Erika. A máme revivy. To je důležité. Nejdřív si zjistíme, jestli mu to vůbec něco udělat, ten zelený skill. Ale on není dvojtypový, že? Takže asi tam neexistuje moc šance. On se zase protektne, tady blázen. Hele, tvého předchůdce jsem dal tady pomocí Aproru, takže to zkusíme znovu, jo? Ale dobrý, teďka to moc efekt nemá. Ty tvé plácance jsou fakt silné. Zase protektí. Cvak. Chápu, jenže on se to použilo, to je na tom to nejhorší. Mám ještě slam, který není zelený. On prostě plácne paličkou, ale...
Fido, ty jsi to znovu nedal. Scary face. Jo, to snižuje speedy, tak to nechceme, děkujeme. Co to bude? Ježiši Karel. Máme ten beat up, ten byl silný. Aha, tak není. To byl critical, tohle tomu ty říkáš critical? Jako vážně, jo. Pojď, Metal Claw. No, teda není zase tak efektivní, jak bych čekal. Nebo jak bych chtěl. Ale tak on to ještě Erik zvládne, když tak. To už je i poslední Pokémon, ne? Teďka se tady nehraje na žádné... na žádné Dynamaxy. Jo, jo, ten je poslední, to ještě doflákáme. Tak, můj hlavní hrdina, Eriku, kámo, bratře Rybo, to zvládneš. To je silnější, že? Sucker Punch. Sucker Punch. Hezky, to je finále, to je grand finále tohle. Tak naše odznáčko už je teda skoro kompletní. Dark uniform, já tak to by se mi mohla líbit.
Tak jako dáváme další fight. Snarl. Už jsem se lekl, ty brďa. No počkej, já se chci podívat ještě doprava. Ach jo. Ale já mám vyčerpané pokémony, to jako teďka nemůžu tady chodit někde po... Kabum! To říkala Sol ve Smitu. OK, tak kde to jsem? Jo, já jsem to tady nějak obcházel, že? Já jsem šel tady nějak dolů. A moji pokémoni, jak jsou na tom? No výborně, nevím jak se to stalo, ale... No, nestěžuju si. Leon? Vždyť mi pokoj. Hej, jako co to má být tohle? Čau, hope. OK. No dámy a pánové, já tady video ukončím. Já vím, že je poloviční, než je ve zvyku, že má půl hodiny. Ale jak říkám, dostaneme se pomalu ke konci, abych byl rád, kdyby těch videí ještě pár vyšlo. Takže neříkám, že budu mít teďka půl hodiny, to ne, ale už se stala nějaká ta důležitá věc, už jsme viděli, nechoď za mnou, Už se stala nějaká důležitá věc, konkrétně jsme prošli gymem, takže já si myslím, že si klidně můžeme další dobrodružství nechat na příště. Příště může znamenat vlastně velice brzo, takže žádný strach, videa budou a budou velice často. Takže zatím porazíme tady tohoto Lieparda. No a já vám děkuji za pozornost. Jsem opravdu rád, že jste sledovali, že jsme prošli tímhletím velice prapodivným stadionem. No a já budu opravdu rád, když mi dáte nějaký ten palec nahoru, nějaký, napíšete nějaký hezký komentář, případně dáte odběr, pokud ještě nemáte, a opravdu budu moc rád, pokud se dostavíte ve středu v 8 hodin na Epicův Twitch, kde streamujeme nejrůznější hry, nejrůznější počítačové hry, myslím, že se teďka chystáme, máme tam rozhranou Terrarii, možná to bude i Magica, nějaké další hry. Samozřejmě nestreamujeme jenom ve středu 8 hodin, streamujeme i další nějaké náhodné časy, takové random streamy, kdy hrajeme hry, kde není úplně potřeba, řekněme, dodržovat nějaký postup, kde není viditelný postup, to znamená třeba Mordhau nebo Team Fortress 2 jsme hráli. Takže tyhle ty náhodné mimořádné streamy děláme proto, abyste třeba koukli na jeho kanál, na jeho Twitch teda, kde streamuje vlastně docela pravidelně, pokud vás zajímá Lolko, nebo myslím, že tam hraje právě i ten Mordhau, možná nějaký PUBG či tak něco, nevím, takové ty klasické hry, které hrajou všichni kromě mě. A já vám děkuji za pozornost a nashledanou u dalšího videa.